Znáte nejslavnější rovnici světa? E rovná se mc na druhou? Určitě ano. Tuhle tu rovnici totiž znají i lidé, kteří se o vědu vůbec nezajímají. Spíše než to, kdo, kdy a proč ji vytvořil, si vysvětlíme, co nám tato rovnice říká. Tato rovnice nám říká, že energie tělesa je rovna jeho hmotnosti a rychlosti světla ve vákuu na druhou. Pojďme si zkusit uvést jeden příklad. Jako hmotnost tělesa si zvolíme 5000 kg. Rychlost světla ve váku je 299 796 000 metrů za vteřinu a to celé na druhou. Výsledek je skutečně dlouhý. Neboli přibližně 4,5 krát 10 na 20. džaulu. Mimochodem, těch 5000 na začátku jsme si nezvolili jenom tak, protože ten výsledek, tato hodnota 4,5 krát 10 na 20. džaulu je přibližně energetická spotřeba lidstva za celý rok. Můžeme tedy říci, že podle této rovnice se v 5 tunách jakékoliv látky nachází tolik energie, kolik spotřebuje lidstvo za jeden rok. Bohužel tato energie, takzvaná klidová energie, je ve formě, kterou v běžné praxi nevyužíváme. Energii, kterou získáváme z nějakého paliva, transformujeme na využitelné energie s mnohem, mnohem menší účinností. Energie jsou všude kolem nás. Bez energie by moderní společnost nemohla fungovat. Já, mý kolegové, my energetici, se zabýváme získáváním energií. Snažíme se energie získávat levně, šetrně k životnímu prostředí a s co největší mírou účinnosti. Protože bez energie by nebylo nic. Bez energie by nebyl život. Pokud vás problematika získávání energií a využívání energií zaujala, hlasujte pro mé video.